vážení přátelé, pánové, bych tento hlavní blok dnešní Katovny chtěl směrovat k novým českým filmům. Prvním z nich je Návrat idiota. Já jsem se toho bál. Tak už je to tady. Vypadat. To je prostě film o kurvách. Přesně. Hned první záběr filmu je přímo trestí tady toho, o čem mluvím. Hlásím se k tomu Návratu idiota, protože mě se nesmírně líbil. A řeknu i proč. Příběh je krásný, filmový zpracování je příšerný. Já bych teda trošku s tím nesouhlasil, protože pro mě je tam humor, který vlastně nekalkuluje s tou první signální soustavou diváckou. No tam je naprostá glejšaltace, bagatelizace té obrazové informace. Tak teď jsem se úplně obraz ztratil. Tohle to právě umožňuje, protože u toho obrazu není nic jiného, než jenom ten obraz. To si myslím, že nemáš pravdu, on je tam vedle toho obrazu ještě zvuk. Hle, tady ten idiot přesně odpovídá tomu, o čem se v tom filmu vypráví. Čili on tam v něm působí jako katalyzátor. Ale to je tam celý přesně. Proto, aby se ukázal charakter toho idiota, který je idiotský v tom, že je normální. Já jsem se tady s ním stotožnil ne jako s tím, co já žiju, ale co bych mohl žít. A on to taky nemá jednoduchý. Ale Mirku, ty si něco chtěl říct. No, možná ani není třeba takový velký slova o všem, že stačí jenom málo, ale hlavně se v tom člověk musí poznat. Tohle jsou takový prostý prostopravdy, který bych úplně nevěřil, no. že budou takhle fungovat. Nemáš pravdu, Buče. Jste máte pravdu, ale to je to ten film ze schématičnosti, ne z plochosti. Já použiju tady fotografii, která se mi hodně líbí z toho filmu. Můj výraz po zhlédnutí byl asi takovýhle. Přece o tom filmu se psalo velice duchaplně, že Pavel Liška začíná chodit, nebo se seznámil a chodí. Co on všechno naspíval? Navždy chci spíst. Já si myslím, že to je film modelový. A tudíž ten příběh vypadá koherent. Pole, ale ta iluzivní atmosféra je strašně důležitá. Dialogy se mi strašně líbí a fantasticky se mi líbí Pavel Liška. Jako no jasně, Pavla Lišku toho já prostě miluju, to je čísla ten Pavel. V srdci lásku mám.